Takže čaute lidi, vítejte u mého prvního Let's Play Shakes and Fidget. Tak, mám jenom dvě postavy, to je na světě 4 české a na světě 3 české. Tak, vám prvně ukážu moje dvě postavy a o příští Let's Play budeme normálně hrát. Tak, vám ukážu prvně moji postavu na světě 4, se jmenuje Velký RDX a je to level 128. Vám ukážu epiky. Prostě itemy vám ukážu. Tak, teď vám ukážu Šar oklad zbrojní na světě, tam nic není, jsem se tam už dneska díval. No, čili, no, tak. Napíšu, aby pozdravili dom mého lesbe. Aby vás pozdravil. Vám vše odpoví. Tak, teď vám ukážu, do areny půjdem za 3, to bych mohl dát. Tak teď se podívám na to je S4 pořád. Vám ukážu podzemí, jak si tady to dávám. Před chvílí jsem jenom zaútočil, nedal jsem ho. Tak, tady jsem nebo se. Smrtky. Terén. Prostě teď vám ukážu, kolikrát jsem Slávy, to je celkem dobré místo, mně se to líbí. Tak, nevím, co bych tu ještě dal. No, tak uvidíme, jestli vůbec pozdraví, nebo nevím, co s ním je, tak dáme hospodu, nevím, co bych tu tak dodělal. To a tohle. Takové se mi líbí. Tak vám ukážu záchod. Mám auru 6, celkem to je dobrý, na takový level a mně se to líbí. Tak, asi půjdu na světě 3, tady vám ukážu můj účet Bonifác Mokrý. Tak, podívejte se na itemy, můžete to zhodnotit, jestli máte lepší než já, co už myslím, že jo. Musím ho zaútočit, stejně ho nedám, nemám elixíry. Bez si ho nedávám, bez elíku. Ale mohl bych, kdybych teď dal kritik, tak nic, no, nevadí. Někdy ho porazím. Tak. Teď vám ukážu kolik jsem si instalaví. 10 000, také dobrý na takové úrovni na světě 3. Podívám se do arény. Třeba ho dáme. Nic. Spojíme, jestli neodepsal. No, 6. To stačí. Tak teď vám ukážu, nebo nevím, co bych vám ještě ukázal. Jo, záchod. Nemám tu hospodu, no. Dělej. Tento záchod je takový dobrý. Aura 3 se mi líbí. Ještě mi nepadl žádný epic, ale na RDXovi mi už padl jeden epic. A ještě vám ukážu cech. Tak, jsem v půlce cechu, ale jen dočasně, nebo zítra Kejlejna půjde na výpomoc do jednoho cechu. A tak budu asi do čtvrtka v půlce cechu. Tak, ale mě to stačí, já nepotřebuju být v půlce cechu. Mě to je úplně jedno. Lepší důstojník než člen, no. Tak. Tak, už podívám, jestli můžu jít do arény. Jo, můžu. Tak. Co poslať v 9. Jaký to level? To začne, ne? Mám šanci.
No tak to by už asi mohlo být všechno. Tak doufám, že se vám moje video líbilo. A dejte mi prosím odběr, aby mě každý odběr potěší. Tak, u dalšího videa. Čau.